To vypadá jako nějaká časovaná bomba. No a v osmičce to bude práskat jako o život. Já vás vítám u pravidelné rekapitulace Survivora Československo, nejvíc nejdrsnější reality show světa. No a konečně v osmém dílu už to tak začíná i vypadat, přátelé. Pojďme na to. Úplně na začátek se určitě sluší říct, že dneska se budeme bavit fakt jenom o osmém dílu, maximálně o nějakých dílech, které byly předtím. Rozhodně se nebudeme bavit o dalších 48, 9 tisících dílů, které jsou najednou na voju každou hodinu a já vlastně v tom ztrácím tak jakoby trošku přehled. Takže prosím vás, 9. díl si společně zrekapitulujeme klasicky v sobotu, že jo, to je jasný, protože chápu, že někteří se prostě na to koukáte až v televizi, no a v té televizi to prostě zatím každý den jako na voju neběží. Takže v klídku, v pohodičce, jdeme na osmičku. Úplně na rozjezd tady máme to, na co jsme se snad všichni těšili už od dílu 6., kdy nám to tak jako servírovali, že jo, že se Natanovi udělá blbě. Pak nám to znovu servírovali v díle 7., že se Natanovi udělá blbě, to už jsme viděli v díle 6. No a je tady díl 8. a ten konečně začíná tím, že se Natanovi udělá blbě. Ježíš, děkujeme. Samozřejmě to berte trošku s nadsázkou. Nikomu nepřeju, aby se mu udělalo blbě, to v žádném případě. Jen si trošku dělám prdel z těch střihů upoutávek, co bude příště, co vlastně bude příště a konečně že jsme se toho dočkali. Paráda. 16-minutový potlesk. No takže jsme zjistili, že Natan teda zřejmě měl úpal, celý kmet se tam o něj staral, staral se o něj i medic, teda pardon, medička, a odváží ho teda lodí pryč z ostrova. Takže vlastně tenhle ten dvouminutový moment v osmém díle si zasloužil dvakrát minutový moment, co všechno se stane příště. Ježiši Kriste. No dobře, to je horší jak bulvár. Takže Natan teda zřejmě utrpěl úpal, je to po té hře, kdy vlastně teda se přetlačovali s těma polštářema, kterou hráli na volném prostranství, evidentně bylo obrovský horko, tak to potom k tomu dojdete jakože snadno. Bulváry píší, ano, bulváry píší, protože toho už je plný internet a i když vás prosím, abyste mi to neposílali, abych to vlastně jako neviděl, snažím se tomu vyhnout, tak mi vždycky po každé takovéhle žádosti, prosím, neposílejte mi to, snažím se tomu vyhnout, nechci to vědět, nečtu to, tak mi těch zpráv vždycky přijde úplně nejvíc. Podívej se, ten Natan fakt, on odstupuje. No tak nevím, prostě nevím, v osmém díle se to nestalo, nicméně bulvár je toho plnej, že Natan po otřesu mozku odstupuje. Takhle. S některými Robinsony jsme se shodli, že pád do písku z metru, nevím kolik má, třeba 80, může mít asi Natan, nevím, skutečně může přivodit otřes mozku. Takže možná tam prostě byla nějaká škeble, možná tam byl nějaký kámen, možná tam byl kokos. No minimálně na tom místě, kde ho našli, tak tam nic takového nebylo. Tak jestli se nebuchnul někde cestou prostě na lodi, když ho takhle odvážili tím rychločlunem, nebo se nefláknul někde u doktora, tak prostě nevím. A jsem zvědavej na 9. díl, kde k tomuhle podají prostě nějaké jako vysvětlení asi. Hele, zase přidám prostě stejně jako v díle 7., byť jsem sklidil za to nějakou kritiku, ale dobře. Natan prostě odchází, úpal, respektuju. Sám jsem ho taky měl na Filipínách a rozhodně to nikomu nepřeju, není to prostě příjemný zážitek. Je tam málo jídla, respektuju, jasně, je to tak. Určitě jim neřekli prostě na začátku při podpisu smlouvy, tady nám to prosím pěkně podepište, budete tam mít hostinu každý večer. Hlady prostě trpět nebudete. Takže prostě chápu, že ty energie je málo, úpal do toho, tohle všecko rozumím, beru. Ty články o Natanovi jsem nečetl, četl jsem teda jenom ten titulek, který bohužel v té zprávě jako je vidět. A mně tohle se prostě přijde jako, ok, hele, pojďme udělat nějaký drama, že prostě mu drak ukousnul hlavu a z toho důvodu odstupuje, aby to prostě nebylo, Natan má hlad, odešel mu Gábor, dostal úpal, ser na to, zavírá to. Nevím, tohle je prostě můj názor. Třeba hele, v 9. díle, až se to fakt jako stane a bude tam k tomu nějaký background, tak třeba se hromadě tady takhle na YouTube a ve všech sociálních sítích omluvím, že jsem se mýlil, ale prostě tohle mě působí jako na blbce, který tady dřepí prostě v gauči, v
kouká na to ty dvě hodiny a říká si, ježiš, to je super paráda, jeďte, jeďte, soutěžte, prostě to je super, strašně se mi to líbí, jak se to formuje. A teď prostě tohlesto, no, tak já nevím, mám z toho prostě smíšený pocity. Nechme Natana v péči lékařů, pojďme se podívat za Ivou do kmene Azua. V kmeni Azua totiž by mohli klidně hrát, krom všech těch hitů, který pustili v díle 8, tak by hlavně mohli hrát tenhle český hit o takový příjemný kmenový náladičce. Myslím, že tenhle kousek od Činasek docela dost jasně vystihuje, že Ivu v tuhle chvilku úplně v tom kmeni Azua moc lidí vystát už vlastně nemůže. A vzpomeňte si na to, co říkala Chili vlastně na té kmenovce, myslím, že to byla asi první jejich kmenovka, po tom, co Ivu přehodili do kmene Azua, kdy se to Chili snažila vysvětlit, že ta nálada je prostě taková s tou Ivou a že ta Iva je taková dost proměnlivá. Iva ji tam fakt jako prostě zastavila, jakože wait a minute girl, wait a minute. Ale prostě teď tady vidíme, že potom, co to bylo sluníčkově růžový, duhový a plný jednorožců, tak ty lidi v tom kmeni Azua začínají vlastně říkat dost podobné věci. Takže někde ta pravda tam asi jakože takhle bude. Nicméně teda to rozhodně není dobrá zpráva pro Ivu, která vlastně je si toho asi trošku jako vědomá, že ty mračnost tak jako trošku nad něma stahujou. A nevím, no, snaží se jako trošku víc zapojit do debat v tom kmeni, různě se tak jako ptá těch lidí jako okolo a dokonce se baví i s lidma, se kterýma jsem jí dřív neviděl se ani bavit. Jinak Iva není jediná, o které se mluví v kmeni Azua, taky se mluví o Vláďovi a to konkrétně se o něm baví v přístřešku Braňo, Enrique, Lenka a Tomáš, pokud se nepletu, a baví se o tom, jak moc velká hrozba by to vlastně mohla být někdy do budoucna. Jestli ho už velit vlastně teďko, anebo jestli si ho nechat do sloučení a tam se ho teda potom tak nějak jako zbavit. Něco mi tak jako říká, že tahle ta základní silná čtyřka bude jako trošku rozhodovat o tom, jestli ten Vláďa na té kmenovce případně půjde nebo ne. No, důležitý samozřejmě bude vyhrát soutěž o kmenovou imunitu a pak vlastně tohleto bude jenom taková malinká přípravka na to, kdyby náhodou na tu kmenovku šli. V opačném případě se to začne asi řešit trošku víc. No a spoustě lidem, myslím, v kmeni Azua tak jakoby poteče slaná voda do bot. Ani v kmeni Mao to není tak úplně růžový, že jak by se jako mohlo zdát, jasně odcházejí tam nechtěně jednotliví členové, ale i tady se řeší aliance a řeší se tady různý vztahy. Dozvídáme se, že Johy se vlastně v alianci Čikola úplně jako necítí moc dobře, což je zvláštní, protože holky všechny miluje, má je ráda, je to s nima super paráda, krásně růžový. A tak to byla taková zvláštní informace. No a potom o kousíček dál vlastně zjišťujeme tak jako trošku zajíčí úmysly Nikoly, která se baví s Tomášem a tak nějak tam jako probíhá, že ta výměna těch informací a ta Niky ho vlastně tak jakoby lanaří trošku, že do té Čikoly lanaří ho na svoji stranu, což by vlastně nemusel být vlastně jako úplně tak vedle. Ta Nikola vlastně potom tak nějak v průběhu toho dílu někde říká, že tu sociální hru si myslí, že má velice silnou, tak uvidíme, jaký tenhle ten plán vyjde v budoucnu. No a máme tady střih na další karibskou hostinu, tentokrát se o ní postarala znovu masterchefka Chili, která ulovila ješky a donesla je takhle, že jo, do toho kmene. Přátelé, my jsme ty ješky jedli taky, jedli jsme je na Filipínách, já jsem snad nic hnusnějšího nejet nikdy. To je tak odporný, to je něco tak strašně hroznýho. To bylo fakt hnusný. Prostě toho ješka, že jo, musíte opatrně rozbít, abyste se nepopíchali od jeho bodliny. A pak teda jako vevnitř, krom toho, že tam jsou všechny ty sračky, střeva a srdíčko a možná oko a zuby a já nevím, co všechno ještě, tak je tam vlastně i jako trochu masa. A prostě to tak jako vezmete, že jo, opláchnete si to v té slané vodě ideálně, aby to mělo nějakou aspoň trošku jinou chuť, než to má vlastně tu nějakou hnusnou. A prostě to sníte a jdete dál. To bylo něco tak odporného, ale samozřejmě ani já jsem tehdy nedal znát, že by mi to nechutná, prostě jsem říkal delikatesa, vynikající, super, skvělý, dal bych si ještě 16 těch ješků. Hele, strašný, ale vlastně určitě jako to dodá energii, dodá to prostě jako něco málo, jakože pocitu, jo, teď si něco snědl a máš prostě energii jakože dál. Takže tleskám, že i tady se v tomhle tom osmém díle jedí ješci.
V pletení aliancí tentokrát pokračujeme zase dál, tentokrát v kmeni Azua, kde si Tomáš povídá velice příjemně s Adamem. Ten Tomáš mu vlastně jako hezky říká, že Adame, vlastně jako je to fajn, nicméně vždycky to akorát všechno okecáš, nic moc si nepředved, žádný body si většinou nepřinesl, vždycky to prohraješ, pak to okecáš, co všechno bylo špatně a proč to vlastně nešlo. Hodíš tam ten rohlík nahoru, chceš všechny objímat a nic z toho, tak co s tebou? Tak Adam se nejdřív teda jakože kaje, to jsem docela čuměl, jsem říkal, tyvo, tak malinká změna tady asi možná chce hrát trošku s Tomášem. Ale Adam nesklamal a hned potom, co dořekl teda těch prvních 6 slov, který stvořili kajícnou se větu, tak rozjel dlouhatánský monolog, co vlastně je špatně, co vlastně tomu týmu přináší, co všechno pro něj dělá, proč je vlastně pro ten tým nepostradatelný, proč by tam vlastně měl zůstat, že jo, i dál, nevím, proč se mu vlastně jako daří v těch hrách, i když se mu v nich vlastně vůbec nedaří, ale rozdává tu pozitivní energii všude kolem sebe. No, čekal jsem, jestli se Tomáš jako nechá ukolíbat touhle s tou jako Adamovo písničkou a nenechal. Nenechal, na konci mu to vlastně fakt jakože pěkně sečetl teda ještě jednou, aby to Adam pochopil. Takže tady vidíte to, jo? Tady prostě už zase vidíme, že ten kmen toho Adama vnímá jako jo, seš fajn, ale vlastně už tady s tebou není úplně k vydržení, což prostě není dobrá pozice v tomhle směru. Pojďme se šoupnout rovnou na hru o kmenovou imunitu, kde vlastně se dozvídáme na začátku, že Tomáš se v kmeni Mao znovu stává kapitánem, že jo, protože Nathan je v péči lékařů. Takže staronový kapitán je prostě zase novým kapitánem. Ale tak víme, že on je ostřílený, má to pěkně v malíku, drží ten tým, že jo, teďko je to teda Tomáš a jeho girls, jeho a Gogo, promiň, já se omlouvám. On jak tam není moc vidět, vlastně tam občas jenom nějaký záběr na sympatického, hezkého, dlouhého chlapce, tak vlastně vždycky na něj jako trošku zapomenu. No, soutěž o kmenovou imunitu, tady bych rád jenom zmínil vlastně jenom několik málo věcí. Jednak to, že ta soutěž byla super, strašně mi bavilo zase, ukazuje se, že ty soutěže jsou fakt skvěle dotažený, jsou vymyšlený a prověří spoustu věcí. Ať už postřeh, běh, nějaký prolízání, hbitost, bystrost, tady v tom byla i síla, když jste kladivem mlátili do nějaký tý, nevím, papírový, dřevěný věci, kterou jste pak museli prolézt. No, druhá věc, kterou bych rád zmínil, že nečekaně, ale skutečně nečekaně, Braňo vyhrává svůj první bod v soutěži. 32-minutový potlesk, prosím vás, to chce prostě double nálož. Jenom ho teda nevyhrál s Tomášem, na kterého se vždycky hrozně těšil, že konečně ho někdy porazí. Tady vidíme, že když pak byl Braňo postavený proti Tomášovi, tak to zase co? Posral. Nevadí, stane se prostě, asi mu to prostě není souzený, Tomáš si v týmu Mao přiškrtnul prostě další bod, kdy prostě naložil Braňovi a tentokrát už je to ten kanár, protože to je 6-0. Aha, děkuju, že jste mi to tehdy napsali, protože kanár se používá v tenise, teď už to vím, jsem hrozně vzdělaný a chytrej. Takže kanár pro tým Mao, doufám, že se to takhle říká, jestli ne, tak prostě Tomáš Braňo 6-0. No a kmenovou imunitu po strašně těsným finálním souboji, kdy se hrálo o poslední bod a dovolím si říct i o poslední balonek na zemi a o přesnější mušku, tak tady prostě naložili Mao týmu Azua 5-4. A to fakt doslova prostě o jeden balonek, o jeden kroužek prostě. Johy to tam zasadila neskutečně. Úplně jsem seděl u té televize a dělám pane bože, která to tam strefí dřív, že jo? Teď ten jeden balonek ležel, druhý ještě stál, už to obě dvě házeli. No, potřeboval jsem asi 4 další Old Spice, abych to vůbec mohl dokoukat včera do konce. Nicméně teda Mao vyhrává kmenovou imunitu, protože si nedokážu představit, že kdyby ji prohráli. No tak koho by poslali domů teď? Ale to vlastně teďko vůbec nemusíme řešit. Mao bude úplně v cajku, v klídku a Azua bude tikat ta bombička. Rovnou tak, jak to máme rádi, jdeme hrát o individuální imunitu v kmeni Azua. Docela jako pěkná soutěž, zajímavá, nelíbila by se mi vůbec, protože nemám rád takový ty strnulý věci, kde vlastně musíte stát a držet balanc a
tvářit se, že vám to vůbec nevadí a k tomu držet 16-metrovou tyč, na jejíž konci prostě máte balonek, který může kdykoliv spadnout a ještě vám k tomu fouká lehký karibský větřík. Tak tyhle soutěže nemám rád, ty by mi určitě nebavily, protože bych vypadal asi dost možná dost brzo. Ale třeba taky ne, vidím, to jako záleží, že jak to jako celý prostě sedne k sobě. No prostě nicméně tohle byla hra o výdrž, vlastně o nějaký balanc. A prostě to byl hlavně lístek na bezpečnou kmenovou radu. A dovolím si říct, že tady prostě o ten lístek stálo hodně lidí. Vlastně bych typoval, že o něj stojí Braňo, že jo, ten toho často jako zmiňuje, samozřejmě Iva, ta prostě si vědomá, že tam ten terčí prostě už rejou na záda normálně těma lžícema, který tam mají. 100% taky Adam by o něj mohl stát. No a to je asi tak vlastně si možná myslím všechno. Takže minimálně tyhle tři adepti by si tu individuální imunitu 100% hrozně přáli, aby byli v klidu a mohli prostě pěkně s nohama nahoře být na ostrůvku, pak si odjet na kmenovku a být další dny úplně v cajku. Nakonec tu individuální imunitu ale vyhrává člověk, který je absolutně v suchu a vůbec ji nepotřebuje. Ježíš tedy je tak v suchu, že si snad osvěžím ústa, aby tak v suchu nebyl. Enrique vyhrál individuální imunitu, dostává krásný náhrdelník. Takže vlastně úplně v cajku, v klidu a pohodě, jenom jim to skvěle zapadne do jejich aliance, kterou vlastně tam jakože mají, že jo? Že ještě kromě toho, že vlastně jakoby rozhodnou o tom, koho napíšou v té poměrně velké bublině na ty pergameny, koho pošlou do duelu, tak vlastně ještě navíc dostanou bonusovou vstupenku na to rozhodnout, koho pošlou do duelu navrch prostě k tomu, koho si odhlasujou. Hele, to vlastně pro ně nemohlo dopadnout líp. Tohle to pro ně vlastně nemohlo vůbec dopadnout líp. Individuální imunitu vem čert, on by stejně někdo Enrico Hora napsal. Ale prostě to, že místo jednoho hlasu máte najednou dva, no tak ovšem. To se normálně ale bude hlasovat večer, jo. Kamery rovnou zabírají na ostrově v kmeni Azua ten šrumec, který tam úplně... Tam je bzučí celý ostrov, jak všichni se jako baví mezi sebou, jak se tam tvoří ty plány, jak se tam splejtají normálně ty aliance a to, kdo koho bude psát. Vláďa se snaží zbraně tak jakoby vymámit informaci, tak jak si vlastně teda jako stojím, víš, jestli mi třeba budete psát, já to tady mám hrozně rád, fakt si myslím, že jsem docela užitečný. Budete mě psát, Braňo? Hele, Braňo vlastně řekne všechno možný okolo, jenom teda vlastně hlavně řekne Vláďovi, že se nemusí bát. Víc mu neřekne, ale říká, Vláďo, ty se vlastně nemusíš bát, po tobě nejdem. Otázka, jak moc to Vláďovi pomohlo, že po tobě právě teď jakože nejdem, ale minimálně teda Braňo nic neprozradil, což jsem teda docela čuměl, že jo. Potom se tam bavíme o kousek dál, kde se Enrique svěřuje, že v životě by nenapsal Veve, takže tady hele vidíme jasný spojenectví, to je snad spojenectví, ještě až ta soutěž skončí po závěrečných titulkách, tak ani tam se nenapíšou, takže leda by Veve byla mrcha a napsala Enriqueho právě, že by využila tohodle jeho silného pouta na ní. Jako vlastně bych se tomu asi ani moc nedivil, Veve totiž vypadá jako velká vypočítavá mrcha a je skvělá vlastně v téhle hře. Vzpomeňte si, hele, za začátku, viď, skoro se neukazovala tuto tamto, všichni říkali, jak je slabá, Adam se jí chtěl zbavit už úplně hrozně na začátku, byť to byla jeho nejvíc nejlepší kamarádka. Podívejte se, kde je Veve dneska. Mně vlastně přijde, že to je normálně centrální mozek lidstva teď. CML, hovoří CML. Centrální mozek lidstva. Ta prostě mi přijde, jak vždycky na těch radách sedí, jenom vlastně nehnutě všechno pozoruje. Jak pozoruje všechno v kmeni, hele, tam musí vědět všecko. A jako prostě mi přijde jako člověk, který tam takhle jako řídí jenom ty věci a přitom je hrozně nenápadný. Ježiš, to je tak skvělá pozice tohle. Já si myslím, že to je fakt skvělá pozice. No a když se šoupneme v té džungli ještě o malinký kousek dál, tak tam jsme svědky rozhovoru, kdy tam Adam tam prostě mrskne pod vlak, Braňa ani nemrkne. Ten je tam tak normálně namaže na chleba, to jsem říkal. Ten Adam, aby si zachránil svou vlastní prdel, tak teď slíbí snad každý pálmě na ostrově naprosto cokoliv. Ježíš, to bylo pěkný, to byl tak pěkný moment, jakože vlastně, no, vůbec, to si dejte, prosím vás, ale vlastně... Celý ten osmý díl stojí skutečně za to, pokud jste ho neviděli a koukáte se jenom na moje recapy, což taky někdo děláte,
Doporučuji, abyste se na to podívali, protože to je tak super. Jak ho tam toho Braňa prostě naservíruje, jak vlastně on to říkal už od začátku, že ten Braňo je strašný. On si ho vlastně vůbec nezvolil. On to tomu týmu vlastně vždycky tak jako říkal. Přece jsem vám to vždycky říkal na rovinu, že ten Braňo stojí za hovno. Tak teď je ideální příležitost na toho vylejt. Ježíš, no normálně, Braňo tam musel škytat, tomu muselo hvízdat v uších, no snad všechno. Všechno to, co se stává, když po vás prostě někdo pomluvá, nebo když o vás někdo mluví. Hele, skvělej, epický moment. Ten Adam, jak se teďko prostě úplně chytá z téma, protože je mu jasný, že na té lopatě minimálně je taky. Nicméně, jak známe Adama, nenechal si to jenom do džungle na nějaký malý soukromý rozhovor. Ještě si chce posichrovat tu svoji pozici rovnou před celým kmenem. Protože co je nejlepší, když to prostě slyší všichni. Znáte to z těch Facebooků. Všichni byli, všichni budou, všichni půjdeme, všichni nesnášíme. V práci to každý říká. Všem se nám to nelíbí a stejně nikdy nevíte, kdo to jsou ty všichni, že jo? No tak ten Adam to tam zpět těm lidem, že jo? Já jsem se o vás staral, vždycky jsem dělal všechno pro vás, omezil jsem vlastně sám sebe, abych se vždycky postaral o Ivu, abych se postaral o vás, abych postavil přístřešek, abych donesl kokosy, abych nevím co všechno. No vymlouvá tam těm lidem díru do palice, ta je prostě, ta díra je ještě snad hlubší jak macocha. Hele, prostě ten se tak kruto přísně snaží zachránit si ten zadek, to je tak zábavný a já jsem se na tohle těšil, až se tohle bude s Adamem dít. Říkám vám to už několikátej recap, kdy vlastně jsem říkal, hele, ta smyčka se mu tam utahuje postupně pomalu, teď je utažená kurva fest a strašně mi baví koukat se na to, jak ten Adam prostě úplně tam škrapká o toho, aby ho nikdo nenapsal. Aliance se utvrzují samozřejmě i v Mau, kde se přesouváme na takový malinký soukromý piknik na deku, kde se řeší, že z částí Čikoli a tak je tam Tomáš a řeší se vlastně, kdyby náhodou vlastně, že jo, to nevyšlo a šlo se na tu kmenovou radu večer, tak kdo by se třeba psal? No a znovu se zmiňuje tady jméno Veronika, znovu prostě je na talíři Veronika a vlastně tam teda vidíme, jak Čikola, jak hlavní hlava Čikoli, čili hází tak jakoby pod vlak samozřejmě takticky, že jo, takticky, že jo, to probíhá, že jo, v tom rozhovoru, celý ono to vlastně jako vyplynulo samo. Koho vlastně poslat do duelu, že jo, s tou Veronikou? Tak tam vlastně padne jméno Johy, protože ta je 100% silná, ona se vrátí. Tak takhle se hází pod vlak taky kamarádi, no, když vlastně, že jo, holky se taky vlastně mají rádi, hele. Jako těžko říct, že jo, jestli by se Johy vrátila. To je o tom, že ta soutěž vám fakt asi jako musí sednout, musíte mít svůj den, musí to prostě fakt jako vyjít, protože tam není kde si tu soutěž předtím zkusit. Nikdo vám nedá manuál soutěží, který se takhle jako projedete a řeknete si, ježiš, tak to mi půjde, to se naučím. Tam prostě přijdete, tam soutěž, oni vám ji vysvětlí a jdete ji udělat a buď to vyjde, nebo to nevyjde. Tak docela vlastně jako riskantní moment, takhle vlastně přijít buď to o Johy, ale samozřejmě zase se tím zbavit poměrně docela silný, velký hrozby, protože Johy je skvělá. A nebo se vám prostě jako vrátí Veronika, která vám jako řekne, že jsem tak jsem zpět, no. A berte mi prosím jako športovkyňu. Takže i v tom Mau je to vlastně jako zajímavý na to. I když na tu kmenovku nejdou, tak je to jako fajný. Jaký piškuntálie tam prostě takhle na tom pikniku vymýšlí. Zpátky do kmene Azua, kde si svůj drobnej zadek zachraňuje i Iva. Nikdy jsem snad neviděl nějakou velkou interakci mezi Ivou a Dominikou až doteď v 8. díle v džungli, kde se nám tak jakoby trošku dělí to nejvíc nejlepší přátelství mezi Ivou a Adamem. Iva tady prostě nabízí nejenom svůj hlas, svůj loajální hlas až do sloučení, kdy vlastně se ráda připojí k té silnější alianci. Udělá tam vlastně kompletně rozbor toho kmene, že chápe, že to je slabší versus silnější, snad možná dokonce i odhalila Češi versus Slováci. No a prostě navrhuje a dává v šanc vlastně svoje hlasování, svoje hlasy, aby se dostala až do sloučení, zachránila si svůj zadek. Tak tam takhle prostě přišla, že baví se s tou Dominikou a takhle tam mrskla toho Adama, jakože ho klidně napíše. A samozřejmě, dokáže sehnat i další loajální hlasy na vyhazování ostatních a není rozhodně sama. Takže vlastně tam takhle přišla s nabídkou, že jo, se zlatým podnosem, hele, já vám tady nesu pár hlasů, včetně toho mýho, když bychom teda vlastně ideálně třeba vyhodili místo mě Adama a
Samozřejmě vám za tohle tu službičku moc rádi pomůžeme i dál. Mrk, mrk. Hele, já si myslím, že Dominika, ta, která tam jenom stála a poslouchala, co všechno jí Iva jako říká, tak vlastně takhle jako z ní vysála veškeré ty informace, které pak předala dál. No a stejně nejvíc byl ten rozhovor pak na kameru, že jí vlastně vůbec nevěří. Páči to, co? Herečka. Jirenka je herečka. Úplně krásně nám to potom na konci tohle snažení Ivy tak jako schrne, podtrhne, sečte Enrique, který v rozhovoru na kameru říká jako je to fajn, ale baví se špatnýma lidma, tak to vlastně asi spíš nic nezmění. Tak víte co? Míříme na kmenovku. Z celé kmenovky bych rád vypíchnul několik pouze málo drobných věcí. Ta první z nich je to, že osmý díl bych označil jako kmenovku, kde padlo nejvíc neurčitých odpovědí, jakože takový ty hlavně, abych tady nikomu okolo mě nic jako vlastně neprozradil, takže je to všechno buď super, nebo je to vlastně všechno buď strašně špatný. Někteří jsou vlastně super fajn, protože jsou někde mezi a je pravda, že to je super, je to je špatný. Hele, a já bych to pak vlastně jako rád zakončil shrnutí kmenovky tím, že to nejvíc, nejlíp shrnul Adam. Adam si vlastně na konci, že jo, když už vlastně se teda jako bavili, jestli půjdou teda k hlasování, tak Adam si ještě s dovolením by vzal to slůvko. A je teda pravda, že odkryl to, že v tom kmeni vládne dost jako strach. Tiká tam ta bomba prostě, jako která evidentně vybuchne prostě každou chvíli. Kdy vlastně nikdo neříká nic, všichni říkají něco neurčitýho a každej se prostě bojí říct něco před tím druhým. No, kdyby to vlastně Adam jako tady zapíchnul a řekl, tak jsem si to řekl, pojďme hlasovat, tak bych si řekl, OK, Adame, hele, poprvé si mluvil fakt super, bylo to pěkný, utnul jsi to. No, ale to by nebyl Adam. Adam tam ještě rozjel nějaký velikánský dlouhosáhlej monolog. Ty kamery nestíhají zabírat všechny ty možný grimasy, pohledy, úsměvy, úsměšky, který celý ten tým dělá. No a nejvíc prostě moment, kdy znovu se díváme na alianci Iva Adam, byl ten, kdy se Adam tak jakoby otřel trošku, že jo, o tu Ivu, která se okamžitě se svýma rozmazanýma tekutýma linkama, o který se pokusila, že jak přišla krásně namakeupovaná na tu válečnou kmenovou radu, okamžitě se proti němu ohradila a řekla mu tak, prch chlapečku, tak tohle rozhodně mi říkat nebudeš. Adam bere okamžitě zpátečku, že to bylo tak super. Ne, takhle jsem to, samozřejmě Iva ne, promiň, Iva je skvělá, jo, Iva výborná, omlouvám se, Ivo, promiň, ale napálí to prostě jako, že někam dál. Hele, ježiš, to bylo skvělý, skvělá kmenovka, úplně se tam, normálně to napětí, to se tam normálně dalo krájet, já u té televize se potil, za ně, jak tam musí sedět a čekal jsem jenom, kdy to vybuchne. No hele, je odhlasováno a k hlasování vám řeknu ještě jednu věc. Takový zákulisní info, já vím, že to máte rádi. My sice vidíme v televizi, kdy tam jednotliví ty lidi, že jo, píšou ty jména, pak je strkají do té nějaké té dózy, po každý v nějaké té sérii je jiná. A pak tam ta dóza jakože přijíždí k Ondřejovi jako k prodavačce v Bile, že jo, když tam položíš ty brambory, oni k ní dojedou, na Marku, jdeš domů. Tak mezi tímhle s tím probíhá moment, kdy se vlastně celá produkce připravuje na to, kdo tam vlastně je odhlasovaný v té bedně. Což samozřejmě v televizi vidět není. A celý ten kmen musí být ticho, že vždycky tam přijde někdo, kdo kontroluje, že se nikdo s nikým nebaví, nikdo vlastně na nikoho nic neukazuje, nic, prostě ten kmen musí zůstat tak, jak je. Produkce, že odnese si tu bedínku, teď se podívá, kdo kolik má hlasů, můžete si to všimnout, bystrej divák si toho všimne, kdy vlastně vidíte, že třeba, já nevím, posledního napíšou Braňa na ten papír, že jo. Kondřejovi přijede ta dóza a on prostě třeba bere první pergamen, to znamená ten poslední, kde byl napsaný Braňo, a je tam napsaná třeba Iva. Takže schválně, když si tohle všimnete, tak mi dáte za pravdu, že to tak skutečně je a já to zažil, takže to takhle skutečně je. A je to jenom proto, aby se stupňovalo celou dobu to napětí, aby produkce věděla, OK, hele, nevím, Iva dostala 5 hlasů, Adam jich dostal 16, tak to pojďme nějak proházet, jo, ale tady ještě Veve dostala 4, tak to nějak jako namícháme, aby to prostě bylo zajímavý a jakoby vyrovnaný a samozřejmě pro nás jako pro diváky záživný a super, aby jsme byli napjatý do posledního momentu. Tak to je jenom taková malinká vsuvka, jakože víte. No a pojďme k výsledku kmenový rady týmu Azua. Iva tam dostala prostě hrozně jako na prdel, takže Iva je teda první člověk, který půjde do duelu, který je odhlasovaný od týmu. No a teď tady máme, že jo, tu
Enrikovu volbu. Vlastně to je Enriková volba, protože si vlastně může vybrat, jak jsem říkal, mají dva bonusy, vlastně mají dva hlasy ve finále. Jeden si jako aliance odhlasovali, tak to byla Iva, to jim vyšlo. Druhý si tam jako můžou poslat, koho chtějí. No a co myslíte, koho tam jako mohli poslat jinýho? Koho jinýho tam mohl Enrique poslat, než člověka, který je mu krajně nepříjemný? Adama. A aliance Iva Adam jde společně do duelu a už teď víme, že prostě jenom jeden z nich se vrátí. Skvělej tah. Naše nejvíc nejlepší kamarádky se dostaly teda společně do duelu Iva a Adam. Soutěž, jak říká Ondřej, je teda vlastně na první pohled fakt vlastně jednoduchá. Tady bych teda chtěl podotknout, že jsem chtěl být mrcha a dát si tady filtr na zvuk, jakože mluvím z rádia, protože takhle mluvil celou dobu Ondřej. To je zase prostě mikrofon, který se bral, já nevím, z vesmíru, prostě asi brali ten zvuk. Takže to znělo jako, že mám doma puštěný prostě rádio a Ondřej mi z něj mluví, než že by na mě mluvil z televize. Ale okej, zvuk to už je prostě kapitola sama o sobě, to už se věnovat nebudem. No, soutěž teda jednoduchá, vlastně teda vypadá jednoduše, kdy vlastně jenom stojíte, balancujete a teďkon mezi vaší hlavou a tím horním trámkem je prostě nějaký takový barevný špalík. No a prostě jde jenom o toho udržet. Víme, že Iva je v tomhle tom velice dobrá, že ta prostě se dokáže koncentrovat, vydržet prostě ani se nehnout, Adam tam několikrát zaškobrtne, trvalo to evidentně nějakou chvíli, tak dostali pokyn, že mají prostě roznožit prostě nohy ven vlastně z té barevné zóny, kde vlastně stáli předtím. To se bohužel stalo osudní Ivě. Iva prostě v ten moment ztratila koncentraci, i když se snažila stát na špičkách, protože samozřejmě to je jasný, protože jako když se prostě roztáhnete nohy, tak se snížíte a už tam prostě nemáte to, že jste zapřený prostě o nějaký strop. Takže Iva bohužel vypadává, mrzí mi to, protože bych hrozně rád viděl to, jak prostě bude znovu prostě taková jako možná rozčilená trošku v tom kmeni. Byť teda jsme to neviděli ani předtím, pochybuju, že prostě dojela, řekla, tak to nevadí, v pohodě, že jsem poslali do duelu už jednou, prostě mám vás všechny ráda. Tak si myslím, že tentokrát by to bylo podstatně jako zábavnější, ale je to hra, jak se prostě říká na ostrově. Takže Iva vypadává, Adam se vrací, naše nejvíc nejlepší kamarádky, kteří si rozuměli v kmeni Azula, jsou rozdělený. A já jsem zvědavý na to, jak Adam teďko otočí tu svoji hru. Dost vlastně o tom mluvil, že prostě tu svoji hru teď kompletně změní. Nikomu už nebude dělat kokosy, nikomu už nebude dělat poskoka. Tak jsem na to hrozně, hrozně zvědavý. Na konci 8. dílu máme ukázky na díl 9. Tady bych hrozně chtěl vyseknout veřejnou prostě poklonu, klobouček, pochvalu, nevím, co ještě jako můžu použít, za ty ukázky na 9. Protože ty jsou tak skvělý. Prostě mám chuť si tu 9 dát rovnou, což jsem vlastně konečně mohl, protože z nějakého záhadného důvodu tam ta 9 už dávno visí, objevila se tam hned za 8. Takže prosím vás. Jdu se dívat na 9. díl Survivora, spolu si ho zrekapitulujeme v sobotu, tak jak jste zvyklí, do té doby se mějte fajn. A dejte si nějaký dobrý čajík nebo kávu na tu Ivu. Ahoj!